My provádíme pravidelně takzvané analýzy sladěnosti naší ekonomiky s eurozónou. Ty analýzy už více než 10 let mají za úkol v podstatě vyhodnotit, jak jsme strukturálně, cyklicky, finančně, institucionálně podobní s ekonomikou eurozóny. Ty analýzy mají ukázat v podstatě, nakolik případné hypotetické nastavení podmínek stejné s eurozónou bude pro nás, řekněme, výhodné, nevýhodné, ale spíše zda bude či nebude tvořit nějaké nová napětí, nové nerovnováhy potenciálně v ekonomice. Je to samozřejmě trošku modelová hra, je to prostě, jak říkám, trochu válka na mapách, ale my nic jiného dělat nemůžeme. Tak, pojďme dál. Pokud jde o výsledky těch analýz, tak v podstatě průběžně, a tady je, řekněme, tady poslední varianta té analýzy, kterou jsme nedávno připravili, ukazují, pokud jde o ukazatele, které naznačují nízkou míru rizika, tak samozřejmě máme vysokou otevřenost, máme velké obchodní a vlastnické provázání s eurozónou. Máme relativně sladěný hospodářský cyklus s eurozónou, byť v posledních letech se to mírně snížilo. Roste nám pozvolna míra používání eura přímo v ekonomice, to se týká u nás výhradně jaksi velko obchodních vztahů v uvozovkách, to znamená úvěru pro podniky. Koruna je více sladěná s eurem vůči americkému dolaru než bývala a máme dlouhodobě podobný vývoj inflace a nominálních úrokových sazeb. Z hlediska přizpůsobovacích mechanismů, tak pružnost trhu práce je relativně vysoká a mírně roste a máme velmi stabilní a odolný bankovní sektor. Tak prosím dál. Pokud je o ty ukazatele, které vyznívají neutrálně, tak to jsou malé rozdíly v úrokových sazbách. Máme podobnou transmisi měnové politiky, to znamená přenos těch signálů měnové politiky od rozhodnutí centrální banky do vlastně komerčního bankovnictví a následně do celé ekonomiky. Zlepšená flexibilita, o tom jsem již mluvil, trhu práce, konkurenceschopnost české ekonomiky a stav veřejných financí, který je obecně příznivý. Tak, prosím dál. Pokud je o ty ukazatele, které ukazují stále určité rozdíly, které by mohly potenciálně tvořit nějaké budoucí komplikace a nerovnováhy, tak je to stále nedokončený proces reálné konvergence. My prostě jsme stále ekonomika, která se pomalu, ale jistě přibližuje tomu jádru eurozóny. Máme stále přece jenom výrazně jinou strukturu ekonomiky, než má to jádro eurozóny. Máme mnohem větší podíl průmyslu, menší podíl služeb a některé další jemnější charakteristiky. Otázkou samozřejmě je dlouhodobá udržitelnost veřejných financí, nicméně tady to víceméně platí pro celou Evropu. Roste nám podíl mandatorních výdajů, což ovšem taky není nic nového, ale každopádně platí, že to snižuje možnost pro aktivní roli makroekonomické fiskální politiky. Prostě když potom nastane nějaké ochlazení v té ekonomice, tak samozřejmě v podstatě minister financí má velmi omezený prostor pro nějakou diskreci, pro nějakou anticyklickou aktivní politiku, protože v podstatě veškerou kapacitu spotřebuje to, co už je předepsáno zákony ve výdajích, anebo téměř předepsáno zákony, například mzdy v veřejném sektoru. Takže samozřejmě existuje určité riziko potom, pokud bychom se stali členy měnové unie, že dojde k zafixování samozřejmě kurzu.
to dohánění toho rozdílu se dá pak dělat už jedině přes cenovou konvergenci a samozřejmě v případě tohoto kanálu to může mít nějaké potenciální problémy. Typickým příkladem takovéto nepříliš úspěšné konvergence jsou některé jižní země eurozóny v 90. letech a na začátku tohoto tisíciletí.